Pak jsem ti čul, samozřejmě, pane Rado. Betty, slyšela jste? Jo, v pořádku, ale přibalte ještě ubrousky a nějakou okurku. Tak to by mě v životě nenapadlo, pane Josef. Já to chápu, pane Josefe. Konec světa je konec světa, ale já bych klidně propadnul peklu i bez toho křiku. Ten šílený vrah zase zabil dítě. Kde? Někde na vesnici. Teď to volali. Pan Rada mi výslovně přikázal, že ho musím okamžitě vzbudit, kdyby se ten šílenec zase ukázal. To budou zase hezké Vánoce. No. Hlavně pro rodiče toho dítěte. Betty, pospěšte si. Ano, čekám komisaře Vaniu. No, splnil jste jen můj rozkaz, že mi služba má okamžitě hlásit všechny poznatky ohledně vraha toho chlapce. No, vidíte. Po vraždě té holčičky, vraha dětí, bohužel se to dá tak říct. Končím. Zbudili tě? Promiň. Třeba to nebude tak zlé, když trochu přičuchneš k tátovu řemeslu. To slovíčko promiň ti uklouzlo, viď? Zapomeneme na to. No vidíš, jedna věta, co je v ní ironia sarkazmu. Třeba jednou vynikneš jako satirik. Bez vyniknutí bych si nezasloužil jméno Hojman? Běž si radši ještě lehnout. Odpusťte, pane Rado, mohl bych tam jít sám. Ale... Ne, u tohohle chci být. Mimořádného? Ano. Další zavražděné dítě, pane plukovníku. Rudy to má těžké. Chudáka pana plukovníka jsme taky vzbudili. Proč chudáka? Pan Zajpt tu bydlí dobrovolně. Teď už bych Barimu asi nemohl volat. Co myslíte, pane Josefe? No, co pak panu Barimu, ale ten telefon by určitě nejdřív probudil jeho otce. A otcové se nemají rozčilovat. No, to dneska nebylo moc taktický, pane Vicky. No, berte to takhle, jestli je váš pan otec nejvyšším kriminálním radou, i když začínal jako obyčejný policejní adjunkt. A z prvního platu si koupil dobré boty a králičí kožešinu na ledviny, aby nám nezmrznul na nočních obchůzkách. Ani mi to nepřipomínejte, pane Josefe, abych se nerozplakal. No, já jsem vám to přece nepřipomínal. Tak přeju dobrou noc. Počkejte, Josefe. Co je to za případ s tím vrahem dětí? Je to ten samej, co nechal u toho mrtvýho chlapečka tu hru s kuličkou? No, to asi bude ten samej. Teďko zastřelil nějakou 12letou dívku a taky tam nechal tu hru, tentokrát něco jako vánoční stromeček. A to z toho neumí nikdo nic vyvodit? To přece jasně ukazuje na to, že ten vrah je infantilní, mentálně spožděný. A nebo je ten vrah kapánek chytřejší a schválně tam strká ty dětské hry, aby vzbudil dojem, že je takový, jak vy říkáte. Doufám, že tyhle postřehy, pane Josefe, před otcem neskrýváte. No, to by ani nešlo, pane Vicky. Když 20 let zvedáte telefony pro pana kriminálního radu a když zase dirizujete jeho vzkazy na ty nejtajnější čísla, tak to... No, snad si nemyslíte, že je váš pan otec takový snob, že by ho nezajímal můj názor. To by mi taky dělalo dobře. Strážmistře, já vás nežádám o vaše úvahy, kudy vrah mohl uniknout. Já se vás ptám, jestli jste vyslechli všechny lidi, kteří byli na železniční stanici nebo cestovali autobusem do Zorny.
No, tak to jsem opravdu rád, že mi rozumíte. To víte, stopy stárnou strašně rychle. Moment, ptejte se na muže jménem Anatol Brixius. Ano, Anatol Brixius, ten byl viděn v okolí poslední vraždy. Ale to mi neříkejte, jeho popis máte, končím. Tak, pane komisaři Vanio, co máme my? Málo a hodně. Tentokrát uvízla kulka v lebce oběti. Takže ji máte. Je tady jedna nezvyklost, pane Rado. Ta střela ráže 7,65. Ta nezvyklost je v tom, že pistole měla levotočivou hlaveň. To je dost zvláštní, ne? Ano, ano, to by byl dost kuriózní případ. No tak povídej. No prostě uprostřed noci telefony. Kafe do termosek, sendviče. Auta před domem. Takhle nějak jsem si vždycky představoval mobilizaci. Asi to bude ten samej vrah, co zabil toho chlapečka koncem října. Psali, že tý holce nebylo ještě ani 11, ale prej žádný pohlavní zneužití. Nebuď nechutnej, pane. Počkej, Gréto, to je důležitý konstatování. To totiž toho vraha zařazuje do určitý skupiny. A nebo ho zase z určitý motivace vylučuje. Ty mluvíš jako... Ty se tím zabýváš, Vicky? Otec nosí domů některé dokumenty, fotokopie. Chce napsat knihu o kriminalistice. Někdy si v tom čtu, když není doma. Ten vrah musí být debilný, když si hraje s dětskýma hračkama. Kulička do vánočního stromečku a takový ty nesmysly. A co když zrovna tohle má policii zmást? A schválně ukazuje na debila, zatímco... Ale to je chytrý, Vicky. Řekneš to otci? To by bylo dost smutný, kdyby na to nepřišel sám. A ty jsi na něco přišel? No, nevím, ale... Napadlo mě, jestli ta hra s kuličkou... Jestli to není nějaký symbol. Nějakýho sdružení. Pak by ty vraždy byly něco úplně vedlejšího. Jenom ty hry s kuličkou jsou třeba důležitý. Třeba to dává pokyn nějaký rozsáhlý organizaci. No uznej, že Vicky mu to myslí. To není jako ten tvůj desátník aspirant. Mého desátníka do toho nepl. Představ si, že se někdy zeptal, jestli ještě pana. Nech toho, no tak se zeptá. No to bych ještě chápal, ale že se jí potom začal vyptávat. Chceš jak... facku? Hele, Barry, nech to být. Ale vždyť vy se máte rádi. No to se mi líbí. Teď je ta pravá chvíle na vánoční dárek. Díky, Vicky. Tím teď budu vonit na všech plastech. A teď si koupí na ty naše pokusy. Krásný. Díky, Gréto. Ty kravaty teda... Ale Barry... Tohle... Bacha, co řekneš, Vicky? Jestli začneš srovnávat ceny, tak si šosák. A s těma nemáme slitování. Vidí, Gréto? Jsou nádherný. Díky. Schválně se mě pořád k tomto kolik je hodin. Kolik je hodin? Dobrý večer. Dobrý večer. Smím se zeptat, jak jste spokojený, pane Rado? Pohnulo se to? Je to evidentně stejný pachatel.
Zřejmý psychopat. To je mrzutý. U bláznů končí logika. Obávám se, že Betty tady zapomněla utřít prach. No tak ať ho neutírá. Ať se to ani nedotkne. I policejní rada potřebuje někdy alibi. Mám totiž dojem, že pachatel použil stejnou pistoli, jako je tahleta pistoli s levotočivou hlavní. Ale to je rarita, že? Samozřejmě, že to je rarita. To bylo tenkrát po maturitě. Pane bože, to už je let. Já jsem byl vlastně o půl roku starší, než je dneska Vicky. Mimochodem, kdy se vrátil Vicky? Ještě se nevrátil. No. Má ještě půl hodiny. Začal jim vánoční prázdniny, pane Rado. Rozjedou se na lyže. Dneska měli asi poslední možnosti popovídat. Ano, proč ne, ale jenom do 10. To je hezké, že máte rád mého syna. Ono je to snadné, Josefe, víte, když ho nemusíte vychovávat. Já přece nemám svýmu tátovi za zlý, že mi nedává takový kapacný, jako vám dává ten váš, ale strašně vám závidím, že vás nechá žít. Barry mu zaplatil řidičák. No, hlavně mi koupil toho jaguárka, pitomče. Tobě dovolí, ať si chodíš s nějakým desátníkem aspirantem. Ale ten můj se mnou pořád jedná jak s usmrkaným klukem. Vicky, kolik je hodin? 10. No vidíš, v 10 jsem měl být doma. Oktava, co by si se zbláznila? Já budu maturovat a on pořád, kde jsem, s kým jsem, kdy přijdu. Já věřím, že mi někde i leze do stolu, když nejsem doma. Uber, kamaráde. Kdyby ses měl domů vrátit v téhle náhladě, tak by nám to mohlo překazit jeden moc krásný plán. Fakt bez babiky, to si poslechnu. Jaký plán? Co bys říkal prázdninám v Istanbulu a přilehlém okolí, jako je třeba Smyrna nebo Efesus? Na to mi táta nedá. Na to už ti dal můj táta, Vicky. A mě taky. Máme tam spoustu obchodních přátel, tam budeme jako v bavlnce. A pojedeme mým jaguárkem. A ty si do té doby uděláš řidičák, abych si mohl taky odpočinout. To se mi snad jenom zdá. Ne, nezdá. Hodinky šlapou. Greta pojede s náma. Greta pojede s mama na 2 měsíce do Londýna, aby se oblomila v angličtině. Uznej, že je to pro mě pech, Vicky. Tak já myslel, že si povídáme a Barry si prostě... Neskuchy. U toho s tím kněrkem budete bydlet. Včera byl u nás na večeři. Ten kšeftuje s fíkama a taky má cestovní kancelář. Vypadá jako chlípník. Skoro jsem radši, že s náma nepojedeš. Hele, Vicky, to mě takhle nedojíme. Přece se nezamiluju do tebe, no neblázni. A do toho aspiranta? Každý musí nějak začít, ale Fred je náhodou taky syn generála, víš? Zvedejte se, zvedejte, pan Belliardu nás pozval na večeři. Dobrý večer, tatínku. Víš, kolik je hodin? Ano, ale to byla výjimka. Odjíždějí k příbuzným. Tak jsme si předali dárky. Nedomluvili jsme si žádné výjimky. Měl jsi být doma v 10. Slovo dělá muže, s kým jsi byl?
S Barry Piretem. A s jeho sestrou. Ty hodinky máš od něho? Nebo snad dokonce od ní? Od Barryho. Ale přece... To nemáš v sobě tolik hrdosti, abys takový dárek odmítl? Nebo jsi mu dal taky něco zlatého? Sponku ke kravatě, ale tedy jenom pozlacenou. No, to je moc hezké, moc. Dva mladí muži, kteří by měli spolu závodit někde v bazénu nebo na hřišti, dávají přednost pěkným zlatým dárečkům. Tak to vůbec není. Náhodou Barry je výtečný plavec a skvěle řídí auto. Vidím, že ti imponuje. Tatínku, to si opravdu nedokážeš představit, že dva spolužáci mohou být také přátelé? Co pak ty jsi neměl přátelé, když jsi studoval? Mně jeden dobrý stačil, Heini Zeigt. A milíš se v jednom, Vicky. Nazýváš přátelstvím blahobytnou rozhazovačnost Barryho Pireta, který snadno rozdává, protože si ještě nestačil vydělat ani na tkaničky do bot. A co má dělat? Má nějak schudnout, aby se ti líbil? Nebo má utéct z domova a mít někde nádobí? Ten se už postará, aby nemusel pracovat. No, tak to se náhodou mýlíš. Já jsem zjistil, že Barry už 2 měsíce dobrovolně dře turečtinu, aby nemusel v létě cestovat do Turecka v bavlnce nějaké turistické kanceláře. Doufám, že tě nechce vzít sebou. Samozřejmě, že ano. Tak na to okamžitě zapomeň. A proč? Pro boha proč? Že to za mě zaplatí? Plukovník Zeigt za tebe také platil celé 2 roky studia, když ti umřel otec. Jednak ještě nebyl plukovníkem. Do kadetky šel mnohem později, až po maturitě. A jednak mi neplatil žádný výlet, ale umožnil mi základní existenční vzdělání a tím byla maturita. Bez ní bych u policie skončil na nejvýš jako strážmistr někde na venkově. No vidíš, a zrovna Barry se upřímně obdivuje tvé práci u policie. Čemu se obdivuje? Třeba... Jak jsi do 24 hodin dopadl toho kasaře, co uloupil tržbu z obchodního domu? To dopadl komisař Vania. Ale Vania má tvou školu, říkal Barry. Ale to jsou všecko velká slova. Vania je prostě dobrý policajt. Dokonce mě Barry pověřil, abych se tě zeptal na jednu takovou věc. Tedy odbornou věc, které Barry nemůže rozumět. No prosím, tak se ptej. Barry si myslí, jestli třeba ty hry s kuličkou, co je vrah nechal u těch zabitých dětí. Jestli neukazujou na co? Že vrah chce policii zmást. Schválně předstírá, že je dementní, infantilní, že si hraje s těma hloupostma, aby zavedl stopu k nějakému ubožákovi. Si myslí, Barry? No, já jsem se tě měl jenom zeptat, co tomu říkáš. No, málem jsem ti uvěřil, Vicky. Ta otázka není hloupá, měla by napadnout každého policajta od strážmistra nahoru. No a že napadla tebe, to mě těší. Mohl bys tebe být jednou dobrý policajt. Ale ta otázka napadla Barryho. Kdyby napadla Barryho, on tě požádal, abys... Když věděl, co si o tom myslím, tak by ti to netrvalo tak dlouho, ale to nic, Vicky, to se stává. Dělal si, co si uměl. Moje cena je v tom, že se nenechám obelstít. A ne v tom, že mě všichni milujou. A teď půjdeme spát, ano? Ráno zavoláš Barrymu Piretovi, že jsi to rozmyslel a že nemůžeš přijmout dárek, který reprezentuje měsíční plat tvého otce, ano? Ne. Předpokládám, že si to dobře rozmyslíš. Barry, on mi ten Istanbul zakázal.
si vyposlechněte si to. Připadá vám to jako hlas pederasta. To bys musel být úplně bez IQ. To ne, to je... No to je hlas mladého pana Pireta, ne? A ten je normální. Posledně, když byl u nás, tak mu mohli vypadnout oči, jak se koukal Betty do výstřihu. Barry, teď se nezlob, že to řeknu, ale... Já se bojím, že můj táta... Že můj táta tě považuje za teplouše. No to je teda trefa. A já tě asi jako kazím, co? Dobrý. No a to říká takovej evropský detektiv. Slyšel jsi to? Jo, to lupnutí. A od té chvíle tě slyším hlasitějc. A co když jo? Poslouchat z telefony? Prosím tě, vždyť je to... policajt. A co když je schopnej překročit i tuhle hranici slušnosti? A já bych to řekl takhle, pane Rado. Na každém lidském konání se dá najít něco špatného. Nebo aspoň nepatřičného. Jde jenom o to, jestli to chcete najít, nebo nechcete. Neměl jsem si vás vychovat k upřímnosti, Josefe. A nebo jsem si měl najít někoho hloupějšího. Ne, samozřejmě máte pravdu. Já na tom mladém Piretovi chci najít něco nepatřičného, i když asi za nic nemůže. Ale ten jeho otec... No ne, třeba se mýlím. Dobrou noc, Josefe. Dobrou noc, pane Rado. Pane Viktore! Ještě v létě jste mi říkal Vicky. Vy to musí přestat. Zrajte nám k maturitě. To je nejkrásnější věk, kdy sousedí začínají člověku vykat, ale za tomu začínají tykat. Jo, holky. No, to jste řekli. A je. No tak tomu se říká medvědí služba, pane komisaři, promiňte. Mám celou hromadu nepošlapaný. Bohužel všechny útočí na policii. A proč? Protože jsou to idioti. Dál už trefit. A ruce vzůr. Ale jestli ty dárky upustím, tak se rozbije jeden velice starý a dobrý francouzský armaňák, pane plukovníku. No tak ho nepřipažit, Vicky. Já jdu vážně za vaším panem otcem. S touhle pistolí dostal jsem úřední obsílku. Obsílku? Hm? A to jako sem k nám opatroníš? Na policii, to se rozumí. Už jsem se vyptal Josefa, ten přece ví všechno, jak známo. Jde o tu levotočivou hlaveň. No. Celá třída jsme jednou dostali k maturitě. Dárek. To máte tak, když jeden spolužák je synem zbrojaře. Jinak se všechny hlavně dělají pravotočivé, to je jako houska na krámě, ale Johanův otec nám chtěl dát něco extra a teď si nás kvůli tomu volají policajti. No. A to je nějak zakázané, ta levotočivá hlaveň? Ten vrah dětí používá stejnou pistoli, stejnou ráži. A taky levotočivou hlaveň. Nikdy nekoukat do hlavně zepředu, Vicky. To už je taková zásada. Ta levotočivost se zjišťuje jinak.
levotočivá. Socialisti vidí zakopanýho psa v tom, že policie nedělá v parlamentu denní raporty o stavu vyšetřování. Křesťanští demokrati zase naopak razí myšlenku, že se vyzrazuje zbytečně moc služebních tajemství, takže vrah je informován skoro stejně tak jako ministr vnitra. A tak to, na to jsem šláp, pane Rado, to je špinavý, to vám nedá. No a tady se k tomu vyjadřuje ministr vnitra. Snad se mě pro Boha nezastává. Bohužel, zastává se vás, pane Rado. Kdo se ho o to prosil? On teď ve volbách padne, půjde si klidně někam lovit pstruhy a my od něho pochválený tu zůstaneme novinářům na odstřel. Jenže do voleb, pane Rado, my toho vraha dětí budeme mít. Ano? Promiň, tatínku. Josef tu není, tak musím sám ohlásit návštěvu. Pan plukovník Zajpt. Já se omlouvám. Hajný, vítám tě. Posaď se. Posaď se. Vicky, prosím tě, řekni Betty, ať uvaří kávu. Silnou, ano? Oni oba dva pánové mají rádi silnou. Ano, tatínku. Děkuju ti. To mi snad věříš, Hajný, že tebe nepodezřívám. To bych zařídil jinak. Ne, neboj se. Laboratoř dneska pozná všechno. Ví, na co si myslel, když si tu pistoli strkal do kapsy. Betty. Ale. Pane Vicky, vy už jste doma? Třikrát silnou kávu. Máte si pospíšit. Ano, rozumím. Až pozítří se Barry vrátí. Děkuji vám, paní Grábeová. A my se uvidíme ráno, komisaři. Děkuji vám. Já opravdu vám děkuji za tu služku najvíc, co přinesl dnešní tisk. Na ty se někdy objev sám na kafe, když ti momentálně nenechávám hledat ulici. Naschledanou. Ne, nerušíš. Něco mi naznačil komisař Vania o tom vrahovi. Já jsem si všimnul, že obě ty vraždy dětí se staly vlastně v okruhu neširším než 2 kilometry od našeho města. Na co z toho vyvozuješ? Že to dělá někdo, kdo žije v tomhle městě. Skvělé. A nebo přesně naopak. Vrah chce vyvolat dojem, který si právě definoval. Ale... Takhle můžeš každou indicii obrátit na ruby. No tak když už nic jiného, tak slovo indicie si použil zcela přesně. Tatínku, ty bys asi nebyl rád, kdybych, nedej pámbu, řekl něco chytrýho, viď? No, tak honem řekni něco chytrýho, milý synu. No, tak to jsi mě opravdu povzbudil. Já jsem ti chtěl jenom navrhnout, že... Asi 6 nebo 7 mých spolužáků by bylo ochotno vydat se, no prostě, dokrčem na předměstí. Samozřejmě v převlečení, za skladníky, za dělníky, zkrátka za proletáře. Nech toho, Vicky, a běž spát. Pátrání po vrahovi není žádná študentská legrácka na vánoční prázdniny. Budu zcela spokojen, když si zastaneš svoje povinnosti. Neboj se, vyznamenání bude. Měl si je vrátit. Komu? Služce? Barry teď není ve městě. Co to bylo? Co se stalo? Nic se nestalo. Jen jsem si střelil.
Ale to je... To je ta levotočiva. Samozřejmě. Ale to by mohlo být strašně nepříjemný pro pana Radu. Nepovídejte. No to se pozná, když se z pistole vystřelí. To... Co kdyby chtěl prokurátor všechny ty pistole porovnat? O, Rada Hojman. Skvělý, dokonalý Rada Hojman by jistě byl mimo podezření. Budu ji muset pořádně vyčistit. A... Kam jste tohle? Aha. Tady. Pane Miky, můžete mi věnovat žvejkačku? Ne, já myslím tu, co máte v puse. Udělejte váleček a... Prosím vás, a proč jste vlastně střílel? A proč zrovna touhle pistolí? Třeba chci, aby se dokonalý Rada Hojman trochu znepokojil. Mm-hmm. Tak to puste z hlavy, pane Vicky. A buďte rád, že budu mlčet. Tady toho Brikcia viděli před 3 dny a tady včera. Zdá se, že se přibližuje k severní čtvrti. No, protože tam je nejvíc všelijakých skladišť. A baráků vyklizených k demolici. Jenomže i takový Brikcius si musí občas dojít pro kus chleba. A i v severní čtvrti máme informátory, co už dostali jeho fotku. A teď se začte soustředit na tohle, pane Rado. Tyhle dva časové diagramy patří těm vašim spolužákům. Ano, Goetz a Zenger. Ano, jediní dva, kteří nemohli předložit svou pistoli k expertize. Pistoli s levotočivou hlavní. Momentálně tady vám ten Zenger mizí. Ano, odstěhoval se do Brazílie před 15 lety. Když to Goetz umírá, vidíte, tady před ano, vidím. 5 lety. A když sledujeme místa pobytu onoho Brikcia... To je tahle ta třetí linie, že? Ano, tak jediné místo, kde se ty dvě linky protínají, respektive běží společně víc než rok, je město Štrasburg. Tady umírá váš spolužák Goetz. Mimochodem, delirium tremens. Takže není nepravděpodobné, že všechno, co měl, dal za alkohol. Tedy i tu, abych tak řekl, maturitní pistoli. Teprve půl roku po jeho smrti je odsouzen Brikcius za zneužití mladistvých. Propuštěn letos v září. No tak teoreticky by se mohl k té Goetzově pistoli dostat. Teď jenom, aby to někdo nevyžvanil novinám. Nebo nám ten Brikcius frkne někam za hranice. Co tam ještě máte v té aktovce? To už se našeho vraha netýká. Nechal jsem si udělat pár kopií na protinarkotickém. No dobře, a co my s tím máme společného? Obávám se, že vás to bude zajímat, pane Rado. I když narkotika samozřejmě dělá mécik. Turek, pan Peliado. Sedí s šéfem narkomanské mafie, kterému se říká Mrtvé moře. Ten snímek je z Alexandrie z letošního jara. No, no, já nechápu. Peliado byl nedávno pozván na večeři k panu Piretovi. A druhý večer v baru Irán pozval ke svému stolku Piretova syna, dceru... A Vickyho. Ani Mécik si ovšem není jistý, že pan Piret participuje na pašování drog. Aspoň zatím. Děkuji vám, komisaři. Požádejte Berní úřad o konzultaci. Mě by velice zajímalo, z čeho je pan Piret tak bohatý. Já si myslím, že ty zlatý hodinky mu začaly vadit, až když vytušil, že mladý pan Piret je váš opravdový přítel. A že vás, tedy nezlobte se, že vás tak trošku odvádí... Od slepý poslušnosti. A proč si myslíte, pane Josefe, že můj brácha utek z tohohle domu jen co odmaturoval? Proč asi? Ano, to datum souhlasí. Ale já si myslím, že by neutekl, kdyby ten měsíc taky neumřela vaše paní matka. Zůstával tady přece jenom kvůli ní. Napsal, že nepřijede ani na Vánoce. Pane Vicky, ještě byste se měl podívat po té nábojnici. Měla by být někde
tamhle v té půlce pokoje. To je ponižující. Jenom jsem si vystřelil a teď se tady plazím po zemi. Pane Vicky, kde jste vlastně vzal ten náboj? Tady ve vitríně nejsou. V téhle zásuvce jsou jich plné krabičky. Tady je. Tak teď jsem pochopil, co myslí ty lidi v těch různých románech, když říkají, potřebuju se opít. No, tak jestli někdy, pane Vicky, tak dneska to tedy rozhodně neskoušejte. Proč ne? Protože dneska bych se potřeboval opít spíš já. A já si to musím odepřít. Co je? Co se děje? Probuď se, slyšíš mě? Kolik je hodin? To je jedno, kolik je hodin, musím ti něco říct. S okamžitou platností, posloucháš mě? S okamžitou platností přerušíš všechny styky s Barry Piretem a jeho sestrou. Ale jo, vždyť já vím, mám vrátit ty hodinky. Víte, o hodinky, řekl jsem, že přerušíš veškeré styky s touto rodinou. Ale... Vždyť sedíme vedle sebe ve třídě. No tak nebudete sedět vedle sebe ve třídě. Jdu za ředitelem. Ale proč, pro boha, proč? To se brzo dozvíš. Co ti Barry udělal, že ho tak nenávidíš? Já nedovolím, aby rozvrátil tvůj život. A čemu rozvrátil, že mi dal hodinky a jeho sestra šálu? Zítra mu pošleš dopis a ten dopis mi dáš napřed přečíst. Ale co mu v něm asi tak napíšu, že se můj otec na Štědrý den zbláznil? Čaře do severní čtvrti nemíří, bohužel. Tohle spíš vypadá, že chce skočit do řeky. Ale zase telefonoval jsem hle jednomu kamarádovi, že by se u něj na pár dní ubytoval. Kolik platíte těm informátorům? 50 nebo 100? 100. No tak to těch telefonátů můžete čekat celou řadu, protože to je pro tyhle lidi nejsnadnější výdělek, bez rizika. Ano, jistě. Ale já nechci policii ušetřit 300 a pak přijet k dalšímu mrtvému dítěti, pane Rado. Promiňte, chovám se jako byrokrat. Já jenom, aby nám ten Brixius ještě na rozloučenou něco neproved. Hledáte cestu, pane? Dobrý večer, pane Josefe. Dobrý večer. A co pak tohle bude? To položím otci na psací stůl a vy potom tu svíčku laskavě zapálíte, veďte. Rád, moc rád. To je dobře, pane Vicky, že podáváte ruku ke smíru. Ještě by to chtělo nějakou vůni. Máte františky, pane Josefe? Ano. Buďte tak hodný, přineste jich pár. S radostí. Myslím, že pana Radu to potěší. Pane
Byt kriminálního rady Hojmana? Ano, ano, pane Rado, pan plukovník Zajpt přijde na večeři přesně v 7.00, jak jste mu vzkazoval. A paní komisařová Vaniová taky potvrdila, že už se oba těší. Mladý pán je doma, samozřejmě. Teď jsem mu tam nesl kakao, myslím, že se učí angličtinu. Už to nesu. Jenom to proboha dejte někam, kde to nevypálí žádnej flek. Když mi bylo 8, zapálil jsem pár Františků v jeho popelníku, abych mu udělal radost. Já vím. A postavil jste ho na šachovej taburet a ten jsme pak museli vyhodit. No tak to udělejte nějak šikovně, pane Josefe. Ať se nám pan otec nerozzuří. Děkuji, Josefe. Rada, promiň, ale můj manžel je vždycky tak příšerně mlčenlivý, když se ho na něco zeptám, že... No tak se ptejte, prosím. Opravdu mohu? Ano. Tedy, nezlobte se, pane Rado, ale noviny píšou úplně sprostě. Jako kdyby policie byla stádo hlupáků. Prosím tě, nedivte se, příteli své ženě, že se ptá na to, co denně čte v novinách. Madam... Do konce roku zbývá týden. A já vás ujišťuji, že ještě před koncem tohoto roku bude ten vrah dětí zamřížen. To je pěkný štof. No, to bych prosil. To je od vás, Josefe? Ale prosím vás, Betty, to je od pana Rady. Mě jenom pověřil, abych vám to vybral, že? Aha, takže pro vás čím tlustější látka, tím lepší. Ale, prosím vás, no to je tedy vděk. To je nejčistší anglická vlna. Nejdražší látka, jakou měli tam v tom obchodě pod náměstím. No tak v nejhorším si z toho rád to udělat zimník, no. Tu voňavku jste vybral taky vy? No, taky já. A taky jsem vám ji koupil ze svýho. Byt kriminálního rady Hojmana. No ne. Jak jste se to dozvěděl, pane Rada, že já tak strašně miluju ten míšenský vzor? To víte, policajt. To je krása. No to jsou nádherné misky. Nádherné. Víte co? Musíte k nám brzy přijít a já vám v nich nabídnu marinované zelí. Ano, už se těším, madam. Abys nebyl bez hodinek. Až tyhle vrátíš. Děkuju. Vidím, že na mě myslíš, kudy chodíš. Promiňte, pane Rado, ale... Právě. Z komisařství. Víte, pane Viktore? Ano. Vypadá to tak. Třeba už dopadli toho vraha dětí. Kéž by pán Bůh dal. Hojman? Kde? Oettingen? No samozřejmě, i hned. Snad ne. Bohužel ano. Třetí dítě. To je ale svině ten Brixius. Řeknu vám, milostivá paní, i na frontě jsme vždycky nějak nesnadno trávili štědrý večer.
je věk násilí, to říkám já. Pane plukovníku, prosím vás, zavolejte mi taxi, ano. Jak račte, milosti. Děkuji. Vláken tam jste si doufám všimnul. Už je máme napocené, pane Rado. Hned je naberu. Vypadá to na vlákna z rukavic. Ale ten zabitý má rukavice kožené. Pane Rado, našli jsme nějaké podezřelé stopy, bod, já tady ještě chvilku zůstanu. Vy jste... Já vím, novinář. Stejně to zůstane na mě. No to jste mi mohl říct rovnou, že tady žádní novináři nebudou. Já nemusel být tak nervózní. Je tu jenom jeden, pane Rado, ale já jsem to udělal mazaně. Řekl jsem mu, aby informoval své kolegy o té dnešní vraždě. Nezavolal nikomu. To víte, chce mít zítra solo kapra aspoň v našich krajských novinách. No tak, kdo ho našel, kdo ho naposledy viděl živého? A tak dále, a tak dále. Protokoly mám tady. Ne, já s nimi chci mluvit. Jak si přejete, pane Rado? Ale to víte, je štědrý večer. Už jsme jednou obíhali asi kolem 8 hodiny. No tak, proč jste mě sem tahal na poručíku? Kvůli jeho rodičům. Rodičům oběti? Ano, při výslechu se nějak dozvěděli, že tento případ vyšetřuje slavný Rada Hojman. Ale prosím, nechte to. Pýtá tam, to nejsem zvědavý. To byla její slova, pane Rado. Přišli za vámi sami a čekají na vás už 2 hodiny vedle v čekárně. Freipresse, Stiebing. Dobrý večer, přeju, jestli se to teda dá dneska říci kriminálnímu Radovi Hojmanovi. Pane Rado, zamýšlel jsem celý článek jako poklonu vaší práci a proto se vás... Pane Stiebing, víte, že nemám rád pochvaly, nehledě na to, že zítra se přidáte ke všem vašim kolegům, kteří budou psát, že kriminální Rada Hojman se opět pokusil uspat novináře tvrzením, že šílený vrah dětí je již pod kontrolou policie. No ale, jak je vidět, tak ten šílený pachatel stále ještě není pod kontrolou policie. To je automaticky vina policie. No samozřejmě. Podívejte se, pane Stiebing. Vám novinářům někdo ukradl základní lidskou slušnost. Dopadli jste vy toho pachatele? Nebo alespoň pátráte po něm? Nepátráte, že ne? Ono bez té lidské slušnosti se líp vyrábějí senzace, víte? To je umlčování tisku. A vy jste neumlčoval tisk? Kolika novinářům jste sdělil tu senzaci, že tento případ vyšetřuje slavný Rada Hojman? Ani jednomu. To není zajímavé. Ale to, pane, to je velice zajímavé, zejména pro vaše kolegy, prosím. Až jim to sdělíme, jak jste před nimi přibouchl dveře, prosím. Přece mi neupřete právo položit několik otázek kriminálnímu Radovi Hojmanovi. Tak to vám neupřu ani já, pane redaktore. Ale nejdřív bych chtěl mluvit s rodiči toho zabitého chlapce. Jenomže já za 20 minut přijdu o titulní stránku v ranním vydání. Oni přišli jenom o syna. Můžete jim dát přednost. Pane Rado, manželé Knipsténovi. Pan kriminální Rada Hojman. Upřímnou soustrast. Mohu vám nějak pomoci? Pomoci? To nás ani nenapadlo, vidí, Jürgen. Říkali jsme si, že bychom spíš mohli pomoct vám. Prosím vás, ten člověk, ten zabiják. Proč to udělal? Všechno nasvědčuje tomu, že jde o člověka s těžkou duševní poruchou. Ale co mu udělal náš Jürgen? Milostivá paní, u šílence si nemůžete klást otázku, proč? Na to je vždycky stejná odpověď. Šílenství. Toho vraha vašeho chlapce už brzo dopadneme. Buď skončí na šibenici, nebo se
Za ním navždycky zavřou vrata blázince, to vám přísahám. To je štědrý večer, pane Rado, co? Sníh žádnej a tyhle věci k tomu. Dáte si horkou rybí polívku? S tou pistolí někdo pohnul. Z té pistole se střílelo. Slyším, že mlčíte, Josefe. Mlčím, protože se stydím, pane Rado. No, tak se teď napijeme a vy mi potom řeknete, že jste si z té pistole vystřelil ve sklepě na nějakého potkara, nebo co to bylo? Já ne, ale pan Vicky. A napálil to tamhle do zdi. Kdy? Předevčírem. A teď se mě zeptejte, proč jsem vám nic nehlásil. Protože mi pan Vicky připadal takovej nějaký divnej. Takovej smutnej, i když vám proved tenhle naschvál. No, proto jsem tu díru ucpal žvejkačkou a tu pistoli jsem vycídil. Tedy klobouk dolů, pane Rado, že jste to poznal. Co? No, že se z té pistole vystřelilo, že jsem ji nedokázal tak dobře vyčistit. Kolikrát vystřelil? Jenom jednou. To zase hluchej nejsem. Ještě jsem se divil, kde vzal náboje. No. Pan Vicky říkal, že náboje jsou tamhle v té zásuvce, tak že si tam jeden vzal. Ano, jeden chybí. Já vím, pane Rado, že jsem vás vlastně zradil. To, že jste mi nežaloval na mého syna? To se mezi přáteli nedělá. Já jich nemám zase tolik, abych zrovna vás přehlédl. Děkuju vám, Josefe. Děkuju, dobrou noc. Dobrou noc. Tak snídaní ráno nevstávejte. Berte to jako rozkaz. Přeju dobrou noc. Dobrou noc. Třetí vražda v tom Ottingenu vyvolala úplnou novinářskou spouru. I když prej přísahal, že vraha předá spravedlnost. Ani jediný noviny za ním nestojí. To je osud všech dokonalých a neomylných. Hele, Vicky, nedělej, že mu to přeješ. Když má chlap neúspěch, tak to pocítí i Rohoška přede dveřma, na tož vlastní syn. Naopak, ty hodinky od tebe nosím pořád. A ty, co mi dal, jsem nechal ležet pod stromečkem a nic. No, možná by zrovna teď ocenil, kdyby ses k němu zachoval solidárně. Jo, to bych se ti musel vyhýbat. Zakázal mi, abych se s tebou vídal. Chce mě převést do jiné třídy, abych tě neměl na očích. K tomu se mám chovat solidárně. Ale co proti mě má? Napřed jsem si myslel, že ti závidí ty prachy, co tvůj táta vydělává. Jakože on mi nemůže koupit auto a takový ty věci. Ale on není blbej. Nakonec poznal pravdu. A proto mi zakázal tě vidět. Jakou pravdu? Že ty dovedeš být můj přítel. A on to nedokáže. Můj táta skameněl jako nějaký vychovatel v polepšovně. Socha spravedlnosti. Kdybys měl stokrát pravdu, Vicky, tak každý stupňování nepřátelství s otcem je jenom pubertácký truc, který se ti vrátí jako bumerang. To se mám na něj usmívat? Ale vůbec ne. Prostě se chovej jako dospělý. Tyhle ty hodinky dej na čas do šuplíku a nosti od něj.
a já tě ujišťuji, že ti do měsíce povolí i ten Istanbul. Jak to? Jsi jenom o půl roku starší, Barry, ale ty jsi fakt dospělý. Já ne. A neříkej mi, že je to proto, že tvůj táta je milionář. Hele, znáš moji maminku? Já myslel, že... Ne, ta mladá klisnička, co se teď jmenuje Biretová, to není moje maminka. Ani Grétina. Můj táta se rozvedl, když mi bylo 14. Maminka chtěla, abych zůstal s ní. Ale táta byl tak velkorysý, že mi to nechal na rozhodnutí. Řekl jsem mu, že zůstanu s ním, když dá mámě tu vilu v Alpence. A taky to tak bylo. No a od té doby jezdím za mámou 3x za měsíc a táta mi to platí. Dokonce mi koupil toho Jaguarka. A k čemu je to dobrý? Pořád mu mámě vyprávím. A mámě o něm. Víš, chci, aby se k sobě vrátili. Prosím, pánové. Tohle, to tě napadlo už ve 14. No právě ve 14 můžeme být ještě krásně naivní. Jsem rád, že mi to vydrželo. A teď už to vypadá dobře. Jak dobře? Moje mladá macecha mu začala konečně zanášet. Tohle to manželství dlouho nevydrží. Pak dám mámu s tátou dohromady. Já jsem blbec, nepočkal, až se s tebou sejdu. A co jsi udělal tak hroznýho? Říkal jsem ti o těch pistolích přece. Levotočová hlave. No. Tak z té tátovy pistole jsem vystřelil do zdi. Měl vztek. To, jak mi poručil, abych ti vrátil ty hodinky. Jak malej véna. Nehupeš se ještě tajně na houpacím koni, ty. Pitomo. Máte jít k panu Radovi. Bolí mě hlava. Co jsem zase proved? Nic, ale pan Rada pozval rodiče toho zabitého chlapce z Oettingenu. A proč? Začal dělat Lidumila? No, to je dozvědeš, pojď. Manželé Knipsenovi by tě rádi poznali. Tak to je můj syn Vicky. Dobrý večer. Dobrý večer. Opravdu hezký chlapec. Jistě z něho máte radost, pane Rado. Jak kdy, milostivá. Přijměte moji upřímnou soustrast, prosím. Děkujeme, mladý muži. Tak starý jako vy by byl náš Jürgen až za 4 roky. Vy už budete letos maturovat, vidíte, pane Viktore? Ano. Řekněte mi upřímně, taky vám dělal takové potíže ablativ absolutní? Chudák nad ním seděl snad 10 večerů. Milostivá paní, ablativy jsou past na všechny Evropany na sever od Alp. V tom plaval úplně každý. To jsem ráda, že jste taky v něčem plaval, pane Viktore. A co letopočty? Letopočty, nestrašte mě, milostivá paní.
Já jsem měl před každým vyvoláním úplně popsanou dlaň a já jsem si spletl objevení Ameriky s letopočtem, kdy se spojila Kastýlie s Aragoní. No tak já myslím, Hannelore, že už bys mohla propustit pana Viktora od zpovědi. Už hlavně proto, že pan kriminální rada nestačil dokončit ten svůj výklad o přímých a nepřímých důkazech. To bylo velice zajímavé, kdybych mohl prosit. To bylo moc zajímavé, to o těch důkazech. Ona, ta kriminální věda, tedy, jestli to říkám dobře, to je asi nesmírný pokrok, víte, pane Rado? No, tak milostivá paní, lépe bych to nedovedl povědět ani já. Podívejte se, na tom dřevě v Oettingenu náš expert našel vlákna z rukavic, pravděpodobně šedivé barvy, to nám ovšem ukáže podrobná analýza. Takový elektronový mikroskop dokáže rozeznat vlnu z 20 ovcí jednoho stáda, a to nemluvím o určení barvy a tak podobně. Takhle jsme například dopadli tu vyděračku Schlemmingovou. No, to bude dobře 3 roky. Pro boha, snad ten člověk nečekal celou tu dobu. Čekal celou tu dobu v kuchyni. Nemějte strach, pane Knipsene. Dobrou noc. Madam, děkuji vám, že jste nám obětovali svůj čas. Už je to lepší? Co myslíte? No ta hlava, jestli vás už nebolí. Ne, děkuji, pane Josefe. Ale stejně asi na mě jde nějaká chřipka. To jste hodnej, pane Viki. Myslím to, že jste si vzal ty hodinky, co vám dal pan Rada pod stromeček. Nemyslete si, že si toho nevšiml. Až se vrátí od ministra, třeba za váma zajde. Dobrou chuť. Říkal, že půjde hned spát? Ano, přesně tak, pane Rado. Děkuji, Josefe, já si půjdu taky lehnout. Dobrou noc. Dobrou noc, pane Rado. Kontroluješ mě? To ti nestačí mé telefony? Vidím, že nemůžeš spát. Bolí mě hlava. Nechceš se mi s něčím svěřit?
jestli myslíš ty hodinky, tak... Ale ne, ne, nejde o hodinky. Proč mi o sobě někdy něco nevyprávíš? Třeba... jak to bylo, že jsi přišel tak pozdě a... jak to vypadalo v tom baru? Nebo o čem si vyprávíte s tím přítelem Barry Piretem? A to by tě zajímalo? Stejně si myslíš, že o mě všechno víš. Tak moje povolání mě naučilo hodnotit lidi, takže... No, hodnotit možná, ale nemít rád. Nech mě laskavě domluvit, ano. Zabývám se zákonem a spravedlností už dlouhý čas, takže vím, jak je těžké přiznat si vlastní chybu. Proč tě teď tak často bolí hlava? Přiznal jsi to jako vlastní chybu, když brácha utek z domova? Ano. Ale asi trochu pozdě. Mart mi všechno řekl. Jak si o něm rozhodoval. Ponižoval ho. Zakazoval, přikazoval. Prostě jedinej dokonalej jsi byl ty sám. Maminka to taky nevydržela. Třeba nemusela umřít tak brzo. Byla to tvoje vina. Nebo ne? Usnadnil jsi to. Nerozumíš tomu? Strašně se mýlíš, Vicky. Já mám svědomí čisté. Na to jsem vždycky dbal, abych dodržoval právo a zákon a měl čisté svědomí. Na koho to svedeš ty, až utečeš z domu? Proč bych utíkal? Proč bych měl utíkat? Jsi plnoletý. Jsi ze zákona zodpovědný za všecko, co děláš. Uvědomuješ si to? Já ti nerozumím. Nechci nikam utéct. Jsou věci, před kterými člověk neuteče. Spal, pane Rado? Ne. Bývaly doby, kdy to poznal jenom Josef. No, tak začněte. Zítra má dorazit Brixius k tomu Herfordovi na nocleh. Herford je náš konfident, to vypadá nadějně.
Tohle je protokol z rozboru těch vlněných vláken, co uvízla na místě vraždy v Oettingenu. Projektil se nenašel. Jak známo, prorazil čelní část lebky a vylétl. Ani nábojnice se nenašla. Není vyloučeno, že ji vrah našel a odnesl. Ačkoliv předtím se o to dvakrát ani v nejmenším nestaral. Pardon, promiňte. Dál. Ve vlaku, co jezdí do Oettingenu, byly nalezeny na záchodě falešné kníry. Dost mohutné, takové, jaké nosí Brixius. Byly přilepeny v odpadní rouře. Toho strážmistra, co je našel, tak jsem navrhl na mimořádnou odměnu. To je dobře. Dál. Dál. To není lehký, pane Rado. Je to podezření, za kterým nemůžeme stát, jak se říká, až do hrdel a statků. No tak tady nejsme v soudní síni. Co máte ještě v té aktovce? Boty vraha? Nebo alespoň někoho, kdo tam to odpoledne byl v době vraždy. No tak teď už záleží na to, aby se ten někdo dobrovolně přihlásil, že? To nemusí. Čí jsou ty boty? Abyste mi špatně nerozuměl, pane Radu, já neříkám, že majitel těch bot má něco společného s tou vraždou. Taky to může být kuriozní náhoda. To by opravdu byla kuriozní náhoda, kdyby majitel těch bot se jenom tak potloukal v Oettingenu kolem toho dříví. Ačkoliv normálně bydlí v mém domě a jmenuje se Vicky Hojman. Dobré jitro, pane Vicky. Dobré jitro, Betty. Tak se trochu seberte. Vy přece za to nemůžete. Co navrhujete? Kdybyste, pane Rado, kdybyste mě poslal, ale hned třeba do Istanbulu, kvůli těm podezřelým kanálům s narkotiky. Proč hned? Abych nemusel tohle všecko. Dokonce u soudu, pod přísahou. Pane Rado, vy mě musíte někam poslat, někam pryč. Já přece nemůžu svědčit proti vašemu synovi. Jste skvělý policista. Z tohohle materiálu by nikdo jiný víc a tak rychle nevytěžil. Já jsem netušil, že mě to zavede k Vickymu. A když vás to k němu zavedlo, tak jste podezření perfektně dotáhl do důkazu. Takhle já si představuju práci policejního důstojníka. Vy mě učíte, pane Rado. Co bych byl bez vás? U koho jsem se učil? Kdo mi dal důvěru? Kdo mi svěřil ty nejzávažnější případy? Vy. Já teď mám jít k soudu a oznámit takhle a takhle. Otisky bot, vlákna z vlněných rukavic a co ještě? A co jiného? Sakra! Promiňte, prosím. To byste raději křivě přísahal? Raději byste porušil zákon, kterému sloužíte? Prosil jsem vás, abyste mě poslal co nejdál. Pane Rado, prosím vás, vemte mi ten případ, vždyť za to je trest smrti nebo doživotí. Ne. Od takovýchhle věcí se neutíká, komisaři.
Vtíkával jste mi frici. No a co? Strašně se mi najednou zastesklo po těch letech. Byl jsem přece jenom policejní čekatel, ale... Říkával jste mi, frici, jak to, že neznáte tenhle proces? Jak to, že neznáte tuhle slavnou pitvu? A jak to, že mě chcete takhle zklamat? Už před půl rokem se vás navrhl ministrovi na svoje místo. Já nedovolím, abyste ve mně zbuzoval pochybnosti o mém vlastním rozhodnutí. Co teda mám dělat? Nebo co nemám udělat? Odvolejte pátrání potom Brixiovi. Ani u toho konfidenta Herforta ho i hned nezatýkejte. Ale co, když se nám zase ztratí v podzemí? No, já si myslím, že... že pro toho Brixia bude vysvobozením, když ho dáme zavřít do blázince. Ale čemu to pomůže, pane Rado? Nezlobte se. Tohle si odneste. A nebo... aspoň to nedávejte novinám. Frici. Přiznám se, že netuším, co máte na mysli. Já to vím přesně. Dobré jitro. Dobré jitro, Vicky. Děje se něco? Ne, nic. Poslal jsem Josefa k moři na dvě adresy bývalých spolužáků. Jde o ty pistole s levotočivou hlavní, o tom snad něco víš, ne? Ano, od plukovníka Zajpta. Betty má dneska volno. Aha, tak mám umýt nádobí. Ne, to je v pořádku. Vidím, že jsi pečlivě koupil všechny noviny. Kde mě pomlouvají? Ne, to ne. Ale víš, tatínku, jak jsi říkal, že ti o sobě nic nevyprávím, tak já bych ti chtěl něco říct. Třeba by ti to pomohlo. Nepomohlo. Objasnit ty vraždy. Dnes budu toho vraha dětí zatýkat. Chtěl bych tě vzít sebou. To je skvělý. Takže ty už víš, kdo to je? Ano. Jmenuje se Anatol Brixius. Prosím tě, Vicky, neber si tyhle ty boty. V podrážce vždycky zůstane bláto nebo sníh, pak to všechno opadá na podlahu v autě. Ty snad auta neluxuješ. Služební ne. Ale dneska pojedeme naším Citroenem. Takže... to bude dvojnásob zajímavé. Myslím, že tě zase jednou uvidím řídit. Přiznám se, Vicky, že mě potěšilo, když jsi začal nosit ty hodinky ode mne. Jdou skvěle přesně. Mám radost, že ses už začal chovat konečně jako dospělý. Na rozdíl od té pubertální střelby do zdi. Před Vánocema. Já vím, že ten můj zákaz kontaktu s mladým piretem ti nemusel být příjemný. Podezíral jsem jeho otce, že k nám z Levanty pašuje opium. Ocenil jsem, že ses mi nijak nemstil a že si ten zákaz dodržel. Proto ti dnes mohu říct, že s tvojí cestou do Istanbulu souhlasím.
Předvrach a na tolik Brychci už půjde tamhle o tamtud. Ze zora o té hájovny, vidíš? Komisař Vania a dva detektivové ho budou nenápadně sledovat. Musíme jim jít trochu naproti. No, aby neviděl auto, to by ho varovalo. No vidíš, tady už to bude stačit. Ale on je přece ozbrojený, ne? Jistě. Proto se taky k němu nesmíš hrnout. Nech to všechno na mě, Vicky. Já to tak nemyslel. Ne, nechme to být. Vidíš tu silnici? Po maturitě si ji užijete. Chcete do Bosporu přes Bulharsko nebo do Řecka, potom trajektem? Do Řecka až zpátky při návratu. Myslím, že to bude nádherné. Vicky. Vždyť já ještě nebyl u teplého moře. Anatole Brychcie, zatýkám vás pro trojnásobnou vraždu. Ale
že vám to trvalo. Mě to mrzí víc než vás. Akorát nevím, proč jste mluvil o trojnásobný vraždě. Bylo jich víc? Míň, jenom dvě. Tu pistoli jsem koupil od nějakého Getze ve Štrasburku. To budou dobrý 4 roky. Možná víc, nebo míň, já teďka nevím. Kolikrát jste z ní vystřelil? No přece 2x. Bylo v ní 7 nábojů. A teď jich tam zůstalo 5. No to je přece důkaz, že mluvím pravdu. Víte, pane Rado? No, dalo by se to tak říct. A proč jste ty děti střílel do hlavy? Proč jste mi vždycky dal do ruky tu dětskou hračku, jak jsou tam ty kuličky, takhle? No, já jsem vždycky počkal, až jsem to povedl, když měli radost. Oni umřeli v radosti, pane Rado. Jak ta holka, tak ten kluk. Proč museli umřít? Protože život je hezký jenom v dětství, pane komisaři. Co ostatní pak už nestojí ani za 5 tabáku. Říkal mi doktor, že prý jste silně nervózní. Potřebujete se vyspat. Zítra vás čeká hlavní výslech před prokurátorem. Vyspat? Vám se to řekne. Bojíte se šibenice? Frikcie. Bude to psychiatrický ústav, to mi můžete věřit. Znáte, tohle to si vezměte. Kažte. Pořádně to zapijte. No. Potřebujete si odpočinout. No ještě se napijte, ještě. Tak. A teď se natáhněte. No, no, no. Lehněte si. Tak. Pěkně se vyspěte. Dobrý večer, pane Rade. Hojman, Josefe, prosím vás, mohl byste mi říct, jestli je už Vicky doma? Nepřišel. Aha. Běžte se podívat. No ne, i za cenu, že ho vzbudíte. Tak není doma. Aha. Děkuju vám. Brixius přiznal tu vraždu Fottingenu a navíc... No, asi mě chtěl vyděsit. Navíc mi řekl, že dnes ráno zastřelil mého syna. Byl bych vám vděčný, komisaři, kdybyste se třeba tady s nadporučíkem ujal pátrání. Sestavte mordpartu. Řekl mi, že se to stalo
Někde na kraji lesa nad vesnicí Merkli. Rozkaz, pane Rado. Doufám, že jde jen o planý poklad. Frici. Vzdávám se úřadu a s plnou vahou doporučuji na své místo vás. Vzhledem k rodinné tragédii. To není planý poplach. Brikciovi ti dva mrtví nepřitíží a já mohu odejít se cti a vy nemusíte křivě přísahat. Ten případ přece mohl klidně zůstat otevřený. Snesl bych výtku, že jsem nebyl schopen odhalit vraha. Zabít nevinné dítě. Jenom proto, aby se pomstil otcínka. Ježíši Kriste, to je nad moje chápání. Ano. No to je velice mrzuté, pane prokurátore. Naštěstí máme jeho přiznání z nočního výslechu. No to by nás novináři roztrhali, ano. Servus. Před 5 minutami našel prokurátor celé toho Brikcia mrtvého. Asi si tam nějak propašoval jed. Tak běžte, ať na vás nadporučit tak dlouho nečekám. Frici.